ještě dvě na střeše. Zdravím auto do dílny, našli jsme tady nějaký mechoše. Je to celkem fuška si tady vybrat z mexických tady automechaniků, kam strčit květu. A tady to vypadá dobře, specialisti přes motory, tak by nám ty kola mohli zvládnout vyměnit. Ať to není komedie jako vždycky, že tady přestane všechno legrace, až budeme mít celý kufr pro sebe. Ještě dvě na střeše, jedno pod autem a čtyři na autě. Dohromady 14. To je nemožný. Nejhustější je, že tuhle hromadu pneumatik jsme normálně propašovali. Na hranicích si mysleli, že máme dvě na střeše a my jich měli... Devět, jo. Plus one, like one spare wheel. Poslední dobou se ten svět točí hodně kolem gum, ale není to jenom o gumách. Máme tady spoustu dalších věcí. Tady jednu náhradní palivovou nádrž. To jako v tomhle malém autě se taky úplně nestratí, ale na hranicích si toho taky nevšimli, takže platit daně jsme z toho navíc nemuseli. Bude ještě čumět zítra tady mexický mechoš, co všechno se do této té trojky vejde. Vlastně vypadá ta blbost, kterou vlastně vůbec nepotřebuje možná, protože to auto prostě jede. To není o tom, že máme bordel v nádrži, jako jsem si myslel, ale o tom, že máme motor úplně v prdeli. Ale nádrž se vždycky hodí, že jo? Jedna taková náhradní sebou na vejlet. Tak jo, zítra se tady budou dít věci. Jedu v oběd na kole tady rajon kolem mexického servisu, aby jsme věděli, o co jde. Musím se na to trošku hodit do pohody, aby se mi kulky vyhejbaly. Pár posledních českých pivek. Tady na oslavu, že květ tady do servisu. Jsem zvědavý, jestli si dám ještě na oslavu, až půjde ze servisu. Tady je to ustřižené. Čokoláda, importované do Mexika. Tak se na to hodí obal. Hotovo. Můj nový tady job v Mexiku. Jsem neměl přední brzdu a na moji novou stirterskou kariéru jsem si moc přál, tak jsem ji tady, když opravujem auto, vygooglil a navštívil jsem tenhle obchod a hned jsme dostali profi čepice a zítra jdeme na výšťku, jsme pozvaný. Tak se těšíme. Je ráno, mexická ulice, Květa se bojí, aby nedopadla jako tady její kolegové, takže jde do servisu, uvidíme, co tam s ní udělají. Tak zatímco v servisu si brousej nástroje, tady se brousí všechno, co v sobě Květa ukrývá. Kit na výměnu nádrže, brzdový desky do bubnů, tady všude kolem ložiska do kol. A různý těsnění. Udělám zázemí elektrický pro zbytek našeho obytného vozu. No nic, vrtá. Teď tady přidělávám tenhle malý jednoduchý převaděč elektriky ze soláru. Takhle ho dávám pod to, abych mohl vytáhnout baterku, když bych potřeboval tam něco s kabelama pod baterkou nebo otočit sedačku. Tak tady jsou na pick-upu dva sety pneumatik a už jdu na výměnu. Jedna z největších výzev povolit a utáhnout tyhle ty matky. To je jako velký háček. Musí se totiž utáhnout zpátky na 360 Nm a povolit se s tou musí taky. Jo, máte něco za sebou. Super. Tady jsem našel kousek možného úložního místa pod sedačkou. Do ní dobejvám. Tak hoši tady vyměnili desky, nejsou ještě úplně na plech, ale výměna dobrá,
Teď už je to složený zpátky, tady s delšíma šroubama a touhle speciální hubcentrickou podložkou pro Mercedes kola. Nový desky za starý světý desky. Tuhle až Květa dostane, tak se zblázní. Nejtěžší je to tam prostě nahulit na těch 360, tady přepočet na pounds, utažení kol, aby neodlítly, aby se nezničily ložiska. New car! V jednom okýnku si to člověk objedná, v druhém zaplatí. Gracias. Jako nakupovat tady blbosti, co člověk takhle při cestování potřebuje, je náročný, protože ty Mexičani tady hrozně asi čorujou. Tady člověk nejde jako k regálu a nevybere si. Tady to mají prostě všechno zamřížená za sklem a musím to nějak vysvětlit. A jak jim mám vysvětlit, že potřebuju chytit dřevěnou desku na tyč, pomocí nějakých chytek, ani nevím, jak to říct v češtině. Já taky nevěděla. Mango z chili. Tak na, tak to platíš. Gracias. Máme oběd. Gracias. Tak co to je? To jsem zvědavá, ani nevíme, co tam je, ale je tam mango, základy mango, chili. A pak něco červeného a dalšího červeného. Kdo ví? Kaby, co tam máš? Krevety, syrové krevety, cibulí a citronovou šťávou a ještě s nějakou chiliovou šťávou. A ty jsi chtěla syrový krevety? Ne, to ne. Ale jak dám si placku. Nejlepší je chodit na jídlo a nevědět, co si člověk objednává. Takže dva talíře syrových krevet zakáplý chlimetkou. Takzvaný krevetkový tatarák. Jako když nevíš, že je to syrové, tak je to moc dobré. Never remove this bulk. Yeah, original. Prostě je to starý, bez násilí tady nejde nic. Kladivo, svářečka, a jede se. První mexický biking. Gabi, co se děje? Jedeme na mexickou výšku. Přestřelek. Sotva jsme přijeli tady do Obregonu, už tady bajkový festival valentýnský. A nejezděte v tom Mexiku v noci autem. Jenom na kole. Tak co tady máme? Máme dneska hody. Takže avokádo, okurka, placky z kukuřice a z pšenice, pak brambory, maso, zelenina, ne, sýr, cibulka a
zeleniny a pak fazolová polévka. Máme obrovský hlad, moc obrovský. Tak tohle je úplná bomba. Prostě maso, sýr, nějaký brambory nebo co? Tohle je náš mexický hůd. Pomalu, ale jistě to tady ovládáme. Snažíme se přizpůsobit tradičnímu životu v Mexiku a jde nám to líp než dobře. Nenatáčejte bordel.